já mám tu čest referovat o takzvané sociální neboli eskartě, která prodělala v podstatě tříletý vývoj. Osobně jsem jako ve funkci poslankyně byla u toho, když v souvislosti s návrhem zákona o úřadu práce se začalo také hovořit o sociální kartě. Přes veškerý odpor jak koaličních opozičních poslanců, tak zejména Národní rady zdravotně postižených, protože těch se to týkalo relativně nejvíce, tak přes veškerý odpor byla tato karta neustále prosazována a byly modifikovány i některé její funkce, měněny. V podstatě měla sloužit k výplatě přes bankomaty jako k odběru všech dávek a podpor a v konečné fázi i důchodů starobních. Samozřejmě nebyly vůbec zohledněny požadavky těchto lidí, jejich také výhrady, nedostatek bankomatů, vyzrazování osobních údajů z údaje na této kartě. A všechno toto bylo pomíjeno, musím říct, díky panu ministru Drábkovi a jeho náměstku Šiškovi. Myslím si, že technokratické zaměření pana ministra Drábka velmi poškodilo sociální politiku a vůbec sociální reforma byla jedním z černých bodů minulé Nečasovy vlády. Přes veškerý odpor a argumentace se nic nerespektovalo a znovu tedy hovořím o sociální kartě, o kterou jsme usilovali, aby byla úplně zrušena a konečně se to podařilo, kdy skupina senátorů ČSSD podala návrh na zrušení karty. To padlo na úrodnou půdu po změně ministra na Ministerstvo práce a sociálních věcí, kdy paní ministryně Müllerová se k tomu také přikláněla a nakonec byla i k tomu nucena panem premiérem Nečasem. Její návrh de facto potom sloužil jako pozměňovací návrh k tomu našemu senátnímu. V podstatě ale šlo pouze o vytyčení kroků určitého harmonogramu v takzvaném přechodném období. A s touto určitou modifikací a doplňkem pak byl tento zákon schválen, neboli sociální karta je definitivně zrušena. Děkuji.